My jsme celá fotbalová rodina, takže jak víte, můj otec už dával fotbal, že mám staršího bráchu, který už dával. Jaruš, ještě trošku se natočte, tak jdete dál. Tak do takový. Dobrý den, milé děti. Vítám vás zde ve sportovním areálu v Klenovicích na Hané, stejně tak jako váš doprovod. Sešli jsme se při příležitosti měsíce náborů. Cílem tohoto náboru je, abyste se seznámili s fotbalem, ale nejenom to, jde o to, abyste se zdravě hýbali. Měsíc náborů pořádá Fotbalová asociace České republiky ve spolupráci s krajskými fotbalovými svazy. A je mou milou povinností, že můžu mezi námi přivítat pana Oldřicha Vitonského z Krajského fotbalového svazu Olomouc a předávám mu tímto slovo. Takže holky a kluci, jsou rád, že se vás tady tolik sešlo a co uděláme dneska tady? Zasportujeme si? Jo? Dobře. Tak. Tady si můžete nějak vyzkoušet, jak jste na tom pohybově, jestli vás případně fotbal bude bavit, nebo jiný sport, a to je cílem této akce. A věřím, že řada z vás si ten fotbal jako sport vybere i do budoucna. Máte tady přibližně stejně kluků a holek, a tady vytvoříte vždycky ta vaše skupina, dvě družstva. Pokud to půjde, zvlášť kluci, zvlášť holky, a dáte si slalom, jo, oběhnete poslední, a přistoupíme k tomu, že bychom začali rozdělovat ty skupiny na těch 10 až 12 dětí v jedné skupině a postupně byste si přešli na jednotlivé místa, které jsou. A mě nezbývá než dodat, dnešní akci třikrát nazdar. Zdar! Pojďme na to. Pokleta, kde on je? Šikovní, další. Adamku, teď koupej na to žlutý. Tak, tady si to bude. Andy, pojď! Přihraju dresovanému, to je ono. Hej, co děláš? Máme jen dozadu, pojď. Pojď. Ať to mi kino si buď obležit, nebo vyspoješ.
dinosaury. Tak točíme stanoviště. Už odpadej, už. A nakonec. Výborně, výborně. Po 10 minutách. Jo, čo mám dávno? Ještě nic sedět, musíme držet výsledky. Pepiku, pojď do toho, tvrdě. Do těla, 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 do těla